Ještě předloni obývalo rožnovský útulek v letních měsících jen asi 15 psů. Loni začalo přibývat zvířat odchycených městskou policií i odložených majiteli. Letos se tato situace ještě zhoršila. V současné době je útulek téměř na hranici kapacitních možností. K dnešnímu dní je tady 29 psů. Mezi nimi jsou i mladí psy, leckdy sotva odrostlá štěňata, kterým by bylo lépe u nových majitelů. Tento pejsek se do útulku dostal teprve nedávno. Je to zhruba 4-5 lety vestík dobrých hygienických návyků. Toho jsem také našel zbídačeného, prostě uvázaného před útulkem. Sida je stará 7 až 8 měsíců, velmi kontaktní a temperamentní. Nejlépe by jí vyhovoval dům se zahradou. Dobrým společníkem bude také tento akrobat. Fenka má zhruba 4 měsíce a zřejmě už moc neporoste. Za 2 týdny budou k mání i tato štěňata, která se narodila před měsícem přímo v útulku. Jejich matku tu majitel také nechal uvázanou. Přišla jsem vysoce březí, zhruba do týdne porodila 5 štěňat. Máme 4 pejsky a jednu fenu. Pokud máte zájem o některého z téměř 30 psů, kteří útulek právě obývají, můžete sem přijet vždy od úterý do neděle mezi 2. a 5. hodinou. Informace o psech najdete také na webových stránkách města.